takové vlažné. S tím balónem a hod, bojí se do toho jít. Proč se do toho jít? Aby se měl vysvětlo.
na prvním místě v kategorii starších se umístil domácí tým Dům dětí a mládeže na Pajedla. Livestream až vyhrál. Tak proč se natočit větší dálky, Damane? Jsi bylo to pár kvůli. Proto tebe nikdo nesmí. Víš, to je potřebaš důlež než Já se s vámi loučím a zase někdy na nějakém dalším turnaji, jo? Tak čau.